Jak zaokrouhlovat desetiná čísla? Abyste mohli zaokrouhlit, potřebujete vědět, jaké tam jsou řády za tou desetinou čárkou. Takže když já si tady vymyslím nějaké číslo, třeba 3, a teď tady mám spoustu čísel za desetinou čárkou, vy musíte vědět, které číslo je který řád. Takže první číslo za desetinou čárkou, to jsou desetiny. Druhé číslo za desetinou čárkou jsou setiny, třetí číslo jsou tisíciny, potom jsou desetitisíciny, další statisíciny, A pak ještě mám miliontiny. To nám bude stačit. Tak. No a teď já si tady napíšu to stejné číslo. Takže mám 3,157 298 miliontin a chci po vás, abyste to zaokrouhlili na desetiny. Tak. Váš úkol je najít číslo, které znamená desetiny, jo? Desetiny jsme říkali, že je to první se desetinou čárkou, takže o tomhle čísle já budu rozhodovat. Klidně se ho tam takhle označím, abych věděla, o které jde. Rozhodujeme o něm hned to následující číslo, to číslo, co je za ním. Když je tady za tím opuntíkovaným číslem číslice, která je 5, 6, 7, 8 nebo 9, to znamená je velká, tak má sílu mi tohlet to opuntíkové číslo o jednu zvětšit. Takže já tady opíšu, zaokrouhluju na desetiny, opíšu trojku a teď ta pětka tu jedničku zvětší o jedno. Takže tam je 3,2. Všechny ty ostatní čísla vynechám. Oni by místo nich byly nuly, ale ty tam já vypisovat nebudu. Za desetinou čárkou tady na konci čísla ty nuly nemají žádné opodstatnění. Jo? Takže končím tím číslem, který tam má ten puntík, na který zaokrouhluju. A jenom se rozhodnu, jestli ho zvětšuju nebo nezvětšuju. Tak, když budu chtět zaokrouhlovat na e, třeba tisíciny. Tak, zase. Mám tady to stejné číslo, ale musím najít tisíciny, jo. Takže tohle jsou desetiny, setiny, tisíciny. Tisíciny to je ta sedmička. Rozhoduje mi o ní ta dvojka. Když jsou tady čísla malá, jako je 0, 1, 2, 3 nebo 4, tak ty nemají sílu to předchozí číslo zvednout. Jsou moc malá, jsou slabá. Takže opíšu to číslo do toho puntíku, tak jak bylo, a nic s ním nenech, nedělám. A ty další čísla zase můžu vynechat, místo nich by byly nuly. Když chci zaokrouhlit například na statisíciny, tak. To udělám tak, že zase najdu tisíciny. pořád mám stejný číslo, to je jedno, co si tam vymyslím. Takže máme desetiny, setiny, tisíciny, desetitisíciny, statisíciny, tady ta devítka, jo. Tak, za ní je osmička. Ta osmička je velká, má sílu mi tu devítku zvednout. Jenomže tu devítku mi zvedne na desítku, takže já ještě musím zvedat ten řád před tou devítkou o jedno opisuju to číslo tak, jak bylo, 3, 1, 5, 7, a teď ta osmička tu devítku zvedla na desítku, takže já ještě zvedám i tu dvojku na trojku, a bylo by tam 30, tady by byla nula místo té devítky, nebo to může být bez té nuly, a bude to stejně dobře, protože ta nula tam nehraje žádnou roli, jo? Tak, tak, doufám, že jsem to vysvětlila jasně, takhle se zaokrolí desetiná čísla.